Víš, kolik jsem toho já musel prodat na to, abych koupil toho centa? No, je hodně. No, vem si, že těch desítkových tanků je v té hře jako... nemálo. Tak já si zase vydělám třeba 200 000 kreditů za jednu dobrou hru v náporu. To je náhoda. Tam totiž Tak spíš proděláváš. Tam bys měl střílet goldy totiž. To jsem měl hodně velký štěstí, když jsem vydělal to v každé hře. Mise nějaký třeba splnil. Ano, to je možný. To je úplně jiný než ten devítkovej. No je, no, tak taky nestřílíš hečka, že jo? Jo. Nabím 6,34 sekund. Intuici mám sekundu 39. No jo. A jezdím tady 55 po rovině, no. Jsem spokojený. To bylo celkem na hovno. Objekt 140 mě dal za 340. A ještě munici, tak to radši jako opravím. Kam bych dostal munici na začátku hned. A už jinak no. My tady máme Progetto 65. To dobrý. Tohle je ještě horší, ale... Martinář vydal za 330, děkuju. Jo, počkej, jak si mám dát tam ty opravy, abych se mi to opravovalo třeba 3 vteřiny? No, to je toto, skill na posádce. Jo, protože já jsem teďka kvůli tomu dostal za nějakých 600. OK, dobrý spotting damage. Okay. Do Jägermeistera. A je to, jo, já jsem vlastně na TD spotu. Já. Tak můžeš tam jet ani s tím, ale jakoby nelíbí se mi, že Boris mě prostě porojal do věže. Teď by to bylo něco normálního. Au, kam jsme nabitý. Au. Ale když budu v plusu, tak je to dobrý pořád, ta hra. Dokud jsi v plusu, jako. No, dokud jsem v plusu, tak mi to nevadí. Až v plusu nebudu, tak budu nasranej. Počkej, ten objekt 140 má zásobník? Má zásobník. Ne, jenom nabíjí rychle. Nebo nabíjí jednou za sekundu. To ne. Tak jednou za 2. Ne. Chci říct, mě bavila tahle bitva. No, tak dobrý. Už jsem chtěl říct, že z téhle pozice se nehnu. No, mám vůbec proti sobě. Takový mid-match. Tady máme Karla CZ. Gamer, totální. Ale bych řekl, že takže to je takový v pohodě matchmaking. Jo. Takový férový, jo. Takže není to asi jeden z nejlepších matchmakingů. Tak to ne, ale jakože jsou i horší matchmakingy. To určitě, myslíš si, že ho probiju? Já ho ani netrefím, ty vole, aha, nice. No, já si myslím, že bys ho probil, kdyby to trefil. Tak. Teď jsem chtěl říct, že tohle určitě probiješ. Jo, tak já jsem ho musel trefit do toho, do kopule, ale to bylo ještě trošku těžší. Takže byl bych rád, aby mě tady neproběl s tou S4, což se zatím děje, takže je to dobrý. Jakou máš průbojnost? Malou, Je7 zrovna jakoby nemá moc velkou průbojnost. A ten cent? Cent ani nevím, kámo, já ho nemám, takže... To je otázka na někdy jindy pro mě. To se podívám. OK. Jak to hraješ? Jo. To bude, OK, au. Jsi tam 80, ti dál nebo? Ne, 184. Co ty hity? Po mně všichni střílejí hity, vole. To je golf. Jo. To má větší průbojnost. To bolí, kámo, vidět. Toto opravdu bolí. Na špatném místě, jo. No, spíš já musím trefovat do hrozně malého místa. Já vím. A nejde to úplně trefovat. Ale jako on taky musí trefovat do těch malých kopulek, co já mám, ale jako... Asi mu to půjde trošku líp než mě. Ty kopulky ani nemáš pomoc. Ale mám, ono se to... Každý se tam stojí z druhé strany. Ale jako... Jo, on už jeden dal hit do toho, no. Aha. Já to tam vidím. Jakože
Já tady bez goldu jako nemám úplně moc velkou šanci, no. Mám pocit, že OK, dobře, co je tohle za hit? ještě řekneš, ne, že bez goldu tady nemám šanci. A potom hitnu něco takového, no, jasně. No právě. Tě neprobil, ale... A teď jsi ho neprobil kamo do boku. Arta zprava střílím po tobě. No, fakt zábavný. Tady někde je. Pojď ještě jeden bounce, ještě jeden. Dej mi. Yes. Ty vole. Dobře. Už mám jenom 10 nábojů, jo, bych ti rád řekl. Aha. 10 Ten nábojů, 3000 damage. OK, kámo, co to je? 9 nábojů. A jde po mně ještě Arta. No dobrý, tak tohle je hodně špatná pozice. A teď jde po mně ještě ten objekt. Tam má Gonkievic. Jako... Mám 6000 ocinkáno. A on to je hodně, to máš nejvíc, ne? Jo. To je asi rekord. To je asi ani rekord, co jsem kdy měl v bounce team damage. Ty bys byl dvakrát mrtvej a bez 1000 damage, kdyby prostě nebouncnul nic. Yes. Teďka jsem tady potřeboval zhasnout, ale ta 140 si tady pro mě může dojet, to je jako Jo. otázka času, kdy on dojede. Já jsem si říkal, že zhasnul, jakože... Jo, jakože si tady zhasnul v pokoji, ale ne, já vím, no. No jasně, no. Zasnul jsem se tady v pokoji, tak jsem se samozřejmě rozsvítil zase, což je špatný, protože mě tady může dát ta Artina a může mě zničit. Aby tě neviděli. Aby tě neviděla ta... Počkej, co to je vůbec za tank? IS-4. Jo, IS-4 a T10, no. Yes. Jako mám tady toho typa 68, ale jako nevím, co on dělá. Takže to je fakt jako špatný. Já si myslím, že ten ani neví, že tady seš, no jakoby, nevím no. Co bro dělá. Jo počkej, on je mrtvej. Jo. Nice, ta 140 je mrtvá. A jo, ten co mě tady Myslíš si, že tam teďka dojedu a zničím ho? No zkus. A uvidíš, on tam furt čeká na tebe. Yes. On potřebuje těch 204 damage. Yes. Kolik dává, tak 390. Au! Dobrý. Tak teď to docela velký štěstí. Hodně velký štěstí, hodně. Bez builder. A ta 110 už si jede pro mě. No počkej. Já ještě 6 sekund nabijím. On jede pryč. On umře. Jede zpátky. Kámo, tohle je hrozně špatná pozice, kde jsem. A to se jdu ze zhora, tak otáčí se na tebe. Ta IS-4 se tady taky na mě čumí. Jo, ten taky, no. On dostal od Artiny teď. To je super, ale... 55, ale teď taky skoro dostal. Mě nespotnul? Jo, my jsme na proxy spotu. Tak počkej, nebo jsme? Nebo mě tady asi proxy spotuje, kámo, ten na nic. Já potřebuji z toho odjet. Takhle. Teď nejsem na proxy. Ale bude to prohra. Jo, bude to prohra, to je jasný. Já si myslím, že on na tebe pojede ze zadu. Teď chci zničit tu IS-4, kámo, celou hru. Bez tam na tebe jede TT10. Ty vole! Artina, kámo, Arta ti dá. Jede T10. Jede? Jsi dead, je za tebou. Nice, dobrý. 6600 ocenkaný. 3,5 tisíce damage, vole, to je úplně na hovno. Jo, je to málo, musím říct, jako no. Jsem nasranej. Určitě bych jako dal víc, samozřejmě, no. Jsem nasranej. To mělo být víc totiž. Tak jako, šlo by to, no. Počkej, já se podívám, jestli to je můj rekord v ocinkaným damage, já si myslím, že jo. By to šlo. Jo, je to rekord nový. Hezky. Teďka mám nejvíc 5555 s vzorem 55. Okay. Teďka to bude 6600 s IS-7.